Dnes bychom tady mohli vyzkoušet elektrickou motorku, teď říkám tady již do kamery, jakože. Šimon, jsem to chtěl nazvat škola smyku, no ale to uvidíme, jaký smyky tam budou. Napřed motorka, potom čtyřkolka. Tam, klíček zapnul. Máš klíček? A myslím, že... Ne, tady. Ježiš, na ten výjel, co? To jo, no, ten nápřed byl. Vůbec to nedělá randa. No to je úplně skvělý, ale teďka poslouchejte elektrickou čtyřkolku. Chceš brýhat kvůli prachu a mucha. Vypnout nabíjení. Ty vědeš z garáže? Jo? Máme problém s tím klíčkem. A jo, tady klíček. Jsme ho kopli, on původně měl být tady, že? Počkej, to ukážu, tady. Tady. Aha, tady měl být a je tady. A tak je to taková nouzovka, no. Nouzovka. Jo, počkej, to mám zadržený. Nemám otevřít tu bránu. Ne, on to trefí. Trefí to? Jo. Trefil to. Jo, ti se koukají. Dobrá reakce, že? Ježíš, a další stroj. No, to bylo těsný. Málem na palec. Pojďte se podívat, oni vám ukážou. Jo, ještě Max pojede. Max má svoje auto. Zapro, on to má všechno, potřebuje bezpečnost hlavně. No to je dobře, však kolik mu je? 4? No. No, tak to je jasný. Tak ty to nezdi, jak to nebože, to tady vždycky někdo se projede. Tady máme písek na silnici a na tom písku bychom mohli vyzkoušet, jak to dělá smyky, co? Ale koho bychom na tom vyzkoušeli? Krištofe, či Bene, pojď mě ukázat, jak tady děláš smyky. Co? Jo. Ty brďo, to je co? Pojď se podívat, Lidko, on to tady ukáže. Viděla jsi to? Zdravím, Kroboji. Ahoj.
Málem tě naboural auto. Liborovi. To bylo těsný. Pojďte se právě tady nahoru, tady dělá krásný smyky na tom písku. Já nevím, já bych na to nemohla koukat dlouho. Co Lidko, říkáš na to, babičky? Já už jsem docelená, jak tady jezdijou, já už jsem docelená město. Víš, Bento umí, co? Dáme Šimanovi kameru a natočíme, jak jede. Dám ti kameru. Uděláš mi ten adventure, jak dobíš, když tady píseš a půjdu. Tak, dobrý, nebo pojď to. Kaž takhle pojedeš? Jo, je. Počkej. Krištůvku, budeš mi to, počkej, to jede. Tak, tady jsme dali na Šimonovi kameru. Chtěli jsme vidět, jak na té motorce jezdí, a když my to nevidíme, tak on tady má takový okruh, na který se teď vydal, a já už jsem si to pustil a slyšel jsem tam i ten jeho komentář. Tak vám ho tam teď nechám. No je to zajímavý, tady pozor. Jedem, ale nevím, jestli mi uklouzne. Doufám, že ne. To doufám. Taká super. Normálně, že předávám, takže jsem to jel, ale tak jsem to tlačil. Ale takové poprvé to jedu. Jakože jenom předávám a tak. Předtím jsem jenom jsem to tlačil a pak jsem tady je jady. Tady? Počešky. Tak se tam hezky projel, slyšel jsem i ten jeho komentář. No tak, tady byl Krištof na čtyřkolce, už se vrací zpátky. A teď si na té čtyřkolce stoupnu, proto máme ten, teda na té čtyřkolce, na té elektrické motorce si stoupnu, proto máme takhle pohled jenom na ty řidítka. No a jak vidím, tak je tam úplně různý terén a teď se bude za chvíli vracet zpátky dolů. A přijede zpět. To říkám pořád, že nejlepší elektrické stroje mají naše děti. Co to je? Dobrý. Jo. Nespadl jsi tam? Ne. Komentoval jsi to? Ne, to nemusí, to budu komentovat já. Ty jsi se nepodíval vůbec za sebe? Ne, tu to ruku jenom? Tak. Chceš se svést? Ne, já ne. Na záka. A jo, takhle. Michael to trochu zramovalo nohou, jinak to jde. Tak počkej, tak sveze mě. Já vám to ukážu, jak mě vozí. Jo. Jo. A kam si sedneš? Na ten hotel? Dozadu. Dozadu. Chytni se rámu, dědo. Chytnu se rámu. Tak teďka natočíš jízdu, jak tě veze, a pak jak jede, jo? Jo. Takže teďka máš zpátečku. Jo, dobrý, co díval se dozadu. Dobrý. Já dám asi s tebou trojku. Aha, ne, tak moc. Ježišmarja.
No. Ty jsi těžkej. Já jsem těžkej. Když jsi tam dospěla, tak musím dát trojku. Já. Zakryte se mě s těžkej, že nemám helmu. Co? Táta je taky bez helmy? No. Ježi, možný, ne. Zpomalu. Ne, tak rychle. Já se bojím. V klidu. Je to dobrý, já umím řídit. Dobrý. Dobrý, jak přibrzdí tady. Přibrzdí. Já jsem těžký. Ne, tak... Ježiš, já už nepojedu teda. Já se normálně bojím, kolik jedem. Stačí. Co? Ty se směš. Pozor, jdou tady auta. Jaký motorky tady. Přibrzdí. A do toho kopce vyveze nás to? Až 33 na trojku. 33 to jede na trojku? A když kopečíka, tak to může jet až 34. No, tak to je dobrý. Tak to je dobrý zastav. Tak jste to viděli. Úžasný. Chceš se svést, Peťo? To je... Mě stačí koukat. Už asi ne, člověče. Všichni ztratili zájem. Byla naše jízda na čtyřkolce. Na daleko lepší jezdím sám a řídím sám, než se nechat vozit. Max opravuje auto. Max nám tady porucha motoru. Cože? Ježiš, tak... A s tou čtyřkolkou se dá takhle smíkovat. Co? Máš poruchu motoru? Ne, já otevřím už šafu. Co? No jo, s motorem to je vždycky potíž. Ale já myslím, že to je... Co? Aha, tady. Dobrý. Co? Tito. Tito. Aha. Tito. No, no. Aha. Takže mu vezmu peníze z kasičky na nový gumy. Asi jo. On teďka dost... No, bobom. Dobře. Tak to zkus projet, nastartuj a jeď. Ne, to musí pak. Kde je Šimo? Ukaže, který vyjedeš po trávě, to je lepší po trávě vyjedeš. Jak to? Ukaž. Ježiš, tady jsou sami. A Šimone, ukaž mě tady smyk na tom písku tady. Totiž teďka vypíná, vypínalo a on mohl do té brzy ťukat a rovnou jet. Teď vidíš, teď to vypíná, takže teď to nejede. Jako. Tak počkej, tak... Zadní brzdu je dobrá, že? Jo. A... Tak počkej, ti to ještě... No, tak to zkus. Ale to ne. Tak tady jsou záběry přímo z elektrické čtyřkolky. Dali jsme mu kameru Krištofovi, aby nějaký ty smyky tady na tom písku, které tady nasypali, předvedl. No tam vidíte ten náš nouzový stav s tím klíčkem, no, to taky musíme ještě opravit. Ale jinak čtyřkolka jezdí dobře. Cože, když to se rozčiluje? Já bych se použil brinkl. Brinkl, ne brinkl. Ne brinkl. Blinkr. Na konci se tam... vytváří nějakou pulisu. Hudební.
pokračujeme. Zlepšit jako podnět ke zlepšení dat to zapalování nám jako no. Já vím no. Teď jsme jezdili bez toho klíče. Já vím, to je dobrý. Jo, tak co? Jo, půjčím. Jenom na chvilku. A Šimo, ty na chvilku půjčíš bráchovi na korpu. Jo. Jo. Jasně. Ne, on se sveze teďka Ben. On si vezme motorku. Jo. Jo. Tak běž. Tak pojď, Krištofe, ty jedeš na motorce. Kde jste v Maxi? On jezdí slowly, neboj Majky. My to hlídáme. Počkej, on sveze táty. Tak to teda jsme ne... To jsme nečekali. Na všechno je to tak. Tak. Jeďte dozadu na křižovatku, jo? Tam je, jo? Když tam tam pojede s tebou a Šimon taky, jo? Máme všechno, když jsme byli za tím. Tak kluci to vypínají i na brzdu. Pomalu. No, jak máš to jsme nečekali, a i táty sveze, tak to je hezký, je dneska. Tak co, dobrý? Jo, já musím vidět maximálku. Tak co, Majky? Jaký jsou první dojmy? Ty už chceš zasedat. Ty už. Dobrý. Ruka. Podívej se, ale Ben umí krásně couvat. No. A co? On i táta jezdí. Co je nebezpečné? Co to bylo? Co jsou hrozný ti borci? Jak to, kolik ti to ukazuje kilometrů? Sto sedmdesát šest. Můžem. Pomalu. No a nakonec ještě i babička se začala vozit. Tak to už by bylo všechno. Tak jste viděli dnešní videoblog. Docela zábava, ne? Tak zase někdy příště.